5, 4, 3, 2. Charitativní běh na podporu volně žijících goril je svého druhu první v České republice. Ve světě však probíhá už od roku 2003. Hlavními organizátory běhu jsou město Praha a Pražská zoo. Doufám, že to je začátek nová tradice, která bude pomáhat chránit buď gorily nebo i jiná zvířata, to se ještě všechno uvidí. Při registraci si každý běžec vezme masku gorily, kterou má poté na sobě během celého závodu. Atmosféru navozují i africké rytmy v pozadí. V cíli čekají na závodníky zajímavé ceny. Já jsem to zjistila, že to je úplně náhodou na internetu. V první chvíli tam nejvíc zaujalo to, že se tam dá vyhrát ten zájezd do Ugandy za těma gorilama přímo. Závod startuje před Pražským hradem, poté pokračuje historickými částmi města a končí po 4 kilometrech na Staroměstském náměstí. A pocity účastníků po závodě? Teď už dobře, nám je strašný vedro. Ale... Jedním z účastníků běhu byl i František Prachař. On sám vnímá tento způsob podpory jako velmi důležitý. Tak je to důležitý, tak gorily jsou takový známý zvířata v České republice, takže určitě je dobrý, že to bylo asi pojato, takže se běží pro gorily, protože je tady z nás spoustu lidí a určitě na to slyšeli. Peníze vybrané při závodu pomohou různým projektům. Takže dáme za prvé na vybavení pro strážce biosférické rezervace Džá v Kamerunu. To je rezervace, kde žijí i gorily nížiné a ti strážci vlastně je chrání před pytláky. Dále chceme podpořit Limbe Wildlife Center v Kamerunu také, kde se starají o gorilí sirotky, kteří vlastně se stali obětí pytláků. A konečně, když ale to nevím, jestli na to ty peníze vystačí, byť my samozřejmě máme řadu jiných aktivit, tak chceme také vydat knížku pro děti v Kongu Brazzaville. Celou akci doprovází živá hudba a pravá festivalová atmosféra. NTD News, Praha.